Máte rádi humor Václava Postráneckého, romantiku nebo příběhy, co pohladí? Tak tohle všechno, včetně lehké erotiky, uvidíte v novém filmu Veni, Vidi, Vici. Musím říct, že dneska jsem se ráno budil a tak jsem jako nemohl dospat a celý den jsem tak trošku jak na trní, že tohle nemývám ani před divadelní premiérou a dneska jsem takový jako maličko nervózní. Máš nějakého talismana nebo děláš nějaký rituál třeba před takovouhle důležitou akcí? Ne, to vůbec ne. Ale je pravda, že jsem vystoupil ze dveří pravou nohou, to jsem si dneska neodpustil. Kdo bude tvůj první kritik po zhlédnutí toho filmu? Tak určitě je to rodina. Mamka mi, myslím, vždycky řekne to, co si myslí. Přítelkyně mi říká, co si myslí. Takže věřím tomu, že mi řeknou jejich skutečný názor. A ty sám, když se podíváš zpátky na to natáčení, je něco, co bys udělal jinak? Tak to já bych vždycky asi po každém natáčení bych něco změnil, když vidím ten výsledek, ale jako sám ze sebe, ze svého pocitu. Jinak myslím, že ten film je tak, jak je a že je to v pořádku. Mě pozvali na casting na roli 18-letý prostě zbohatlice sexiny, která bude uhánět toho hlavního představitele. A já jsem tam dorazila 2 měsíce po porodu. Strašně obtloustla, taková spíš jako spodvemena, kdyby vyšla jako někde. A oni, když mě viděli, tak řekli, jo, to je ono, přepíšem roli. A nebude to žádná 18-letá sexina, bude to 30-letá zazubaná prostě holka, která se ho snaží dostat. A bylo to hrozně vtipný, protože vůbec už jenom to, že tam na place pořád byla se mnou maličká, a já jsem si to vlastně po tom mateřství nebo po tom těhotenství hrozně užívala. A hrálo se mi to překvapivě moc dobře. A já jsem rád, že vlastně už od školy jsem dostával ty záporné role, protože někdo je typ ve smyslu princů, takových těch hezounů, a já jsem rád, protože ty záporné role dávají daleko víc možností prostě se v tom vyřádit a zahrát si, což potom i režisér tomu ne, že nebyl nakloněn, ale musel potom na to přistoupit, protože já jsem tam zvolil jako takovou figuru docela zajímavou, jednak vizáží, jednak projevem. A já si myslím, že ten, kdo mě tam pozná, že bude hodně překvapený. Nejvíc se mi líbilo asi to, že to byla jako po dlouhý době kladná postava. Kdo se to sem vetřel? Tak jsem si říkala, jako, že konečně mě třeba jako nějaký lidi, diváci uvidějí jako v pozitivnější jako roli a nejenom v mrše nebo takový zoufalý prostituce nebo fetěčce a tak. Kdo se těšil na obnažené vnady Jitky Kocurové, musí se spokojit s trojkami dublérky. Jitko, ty v tom filmu hraješ takovou mršku, možná spíš mrchu. Jak ti to šlo? No, to snad by měl posoudit ostatní, tak jako je to taková... Jak se cítila, jako víš, v té pozici? V pozici jsem se cítila někdy líp, někdy hůř, ale musím se přiznat, že je to prostě týmová práce, takže všechno to, co jak tam člověk vyzní, to záleží i na tom, na režisérovi, na střihačích, na dalších lidech, takže to není jakoby jenom to, že já hraju mrchu, to záleží i na tom, jak mě reagují ostatní lidi, že jo. Takže ostatní herci a tak, tak uvidíme, jak to vyzní, no. Já doufám, že dobře, pevně věřím. Já jsem s tebou točila naposledy, když jste se připravila na erotickou scénu. Jak to dopadlo, jak to proběhlo? Bylo to v pohodě nebo byly trošku rozpaky, tréma? Erotická scéna byla výborná. Jako tréma nebyla snad vůbec, protože byla hodně jemná erotická scéna. A Filip byl úžasný už od počátku, takže já myslím, že jako zastavila jsem to ve správnou chvíli. Takže je pravda, že jsem tam byla vyměněná v jednu chviličku a pak jsem tam zase byla já. Takže asi na 5 vteřin jsem tam vyměněná a pak jsem tam zase já. Takže tak jako normálně, já jsem se toho nebála. Počkej, to znamená, že ty nejvážnější scény nebo ta nejvážnější scéna nejsi ty? Ta nejvážnější možná ano, ale ten záběr na ty vnady nejsou moje. Are you the one? Am I still pure soul? Who has the right to ask me?